dole a říkám dceři, jdi do svého pokoji a modli se, aby Bůh tátovi dal 300 let. Za 2 hodinky jsem šel z obyváku, jsem na to zapomněl, z obyváku nahoru a jdu jako do ložnice a tam byl takhle pokoj. A z pokojičku slyším svoji dcerku Martinku a ona se modlí. Bože, dej mi mu tátovi 300 let. Ať mi může dodržet slib. A já jsem šel na kolena a říkám, Bože, já nechci být lhář, já jsem jí dal slovo. A já ho chci dodržet. Víte, co jsem řekl Bohu? Jsem se podíval, řekl jsem, Bože, ty jsi Bůh, ty máš všechno. Ty, když mi něco slíbíš, ty mi to dáš, ale já slíbil něco svému dítěti a na to nemám. Já nechci být lhář. Já nechci být nespravedlivý. Dej mi 300 liber. Víte, co se stalo? A říkám vám to v Boží přítomnosti a říkám vám pravdu. Do 24 hodin. Sleduj dobře. Do 24 hodin. Ráno jsem se probudil, jdu ke dveřím, ještě ospali zalepený oči. Županu, jdu dolů, vidím tam poštu. A tam byla obálka. Otevřu obálku. A tam bylo napsáno pro bratra Martina. Žádný jméno, tam nebylo napsáno od koho, nic. Kdo to poslal, nic. Otevřu obálku a tam bylo 300. Já se některých z vás zeptám, možná chceš sedačku, auto, cokoliv, možná, já nevím, takový ty věci, amen. Ale já ti něco řeknu. Kdo z vás chce duchovně růst a dělat radost Bohu? Kdo z vás chce zahodit hřích? Kdo z vás se chce zbavit hříchu? Kdo z vás chce nechat, kdo z vás chce být ze smilstva do požehnání manželského? Kdo z vás chce žít před Bohem tak, aby se nemusel stydět? Kdo z vás chce rozumět písmu? Kdo z vás chce rozumět slovu Božímu? Kdo z vás chce mít pomazání Boží? Kdo z vás chce růst na Boží slávu a vědět, že žije tak, aby nemusel být pokrytec? Protože v církvi Ježíše Krista na tomto světě je mnoho pokrytců. Víte, co dělají a co se naučili křesťané? Haleluja, haleluja. Čím větší Bible, tím větší křesťan. Čím víc je nahoře, tím krásnější. Ne, to je lež. Ty nemusíš chodit z Biblí. Ty nemusíš zvedat ruce vysoko. Víš, co ti stačí? To slovo, které slyšíš, mi tady srdce. Kdo z vás chce růst duchovně? Já taky, protože ještě pořád jsem slabý. A já vám něco řeknu. Jestli ty duchovně chceš růst a chceš se líbit Bohu a chceš zanechat hřích, někdo řekne, ale to je těžký zanechat cigaretu, to je těžký zanechat piatiku, to je těžký zanechat automaty, to je těžký zanechat to, že budu pomlouvat. Já budu pomlouvám. Někdo řekne, víš, pastore, ale já si nemůžu pomoct. Já když něco vidím, já to musím, jak to šišku si ukrat. Já se toho nemůžu zbavit. To je těžký se toho zbavit. Já ti něco řeknu. Jestliže ty chceš duchovně se změnit a dělat Bohu radost, řekni tohle, to, co jsem řekl já ohledně svěcení Martiny. Bože, tvé slovo říká, abych mi dělal radost. Abych nebyl pokrytec. Ale pro mě je to těžké. Já to nedokážu. Dej mi na to sílu. A já ve víře tě prosím. Dej mi duchovně růst. Já jsem říkal po romsky takovým těm, co už jim je 15 a oni jsou takový malinký. Že jsou co? Zakrpatěný. Nebo já se... No jakože není vyvinutý. Ale víte co? Některý křesťaní nejsou duchovně vyvinutí. Protože žijou s Bohem, ale oni jsou furt zakarpatěni. A kdo z vás ví, že chce růst a že nechce být za... Řekni dneska Pánu Ježíši Kristu, Bože, já chci růst. Já se ti chci líbit. Bože, já tě chci milovat. Já chci zanechat cigarety. Já chci zanechat pomlouvání. Já chci zanechat toto. Víte co? Mnoho lidí miluje Pána, ale víte co? Ještě pořád pomlouvá. Ještě pořád se plete do toho, co jim není. No. Mnoho lidí miluje
miluje Pána a chodí do církve, ale víte co? Ještě pořád mají zlo a neodpuštění. Kdo z vás se toho chce zbavit? Kdo z vás se chce Bohu líbit? A jestli teď dneska, jestli v tuhle chvíli o to poprosíš Pána Ježíše Krista, já ti garantuju 100%. Tohle je dokonalá Boží vůle. On ti to Otec nebeský dá. Když to budeš chtít z upřímného srdce. Jaká pastorkyně by chtěla mít lidi v církvi, který se nechtějí měnit. Ale církev, která se chce měnit, tam je duch Boží. Pojďme se modlit. O, Pane Ježíši Kriste, modlete se za to, co chcete. Modlete se za to, co chcete. Za to, co potřebujete. Haleluja, sláva ti, Ježíš. O, sláva ti, Ježíš, haleluja. Já tě prosím, Otče nebeský, aby tak, jak tě prosím, bratři a sestry, a ty věří, Pane, o cokoliv, Pane, ať je jejich potřeba jakákoliv, Pane Ježíši Kriste. Aby si jim to dal, Pane. Oni v tobě mají víru, oni tě milují, Pane, ty miluješ je, Pane, ty je miluješ, ty si za ně zemřel, Pane Ježíši Kriste. Ty si dal Otče nebeský svého syna za ně. Proč by si jim nedal duchovní růst? Proč by si jim nedal vítězství? Proč by si jim nedal osvobození? Proč by si jim nedal uzdravení? Pane, ty jim to chceš dát, ty je chceš uzdravit, Pane. A já ti za to děkuji, já ti chválím, Ježíš, haleluja. Přistupujeme k tobě. Skrze víru k tobě přistupujeme. Možná brat si řekl, některé bratuje a řekl si, o, pastor, ale ty tomu nerozumíš, ty by si znal moji manželku, s ní to je těžký. Víš co, Páně velký, i tvé manželky se dotknou. A někdo, nějaká sestra říká, ale vy si znala, pastore, mýho druha, mojího manžela. Já jsem se modlila, já už jsem se postila, už jsem dělala všechno, to nefunguje. Víš co, Bůh je větší než tvůj partner nebo tvůj manžel. Měj víru. Můžu vám něco říct? Prosím, můžete pozvednout své ruce trošičku. A já vám něco řeknu, a vás o něco poprosím, můžu vás o něco poprosit. Jestliže máš někomu neodpuštění a měl by si někomu, nebo měla by si někomu odpustit, udělej to teď, protože to možná bude blokovat tvému vítězství. Jestliže máš někoho milovat a ty ho nemiluješ, učin pokání a řekni, Pane, dej mi dar lásky, ať ho miluju, i když si to nezaslouží. Protože jestliže nebudeš milovat, to možná bude blokovat tvé vítězství. Sláva ti, Ježíš. Haleluja, Ježíš. O, Pane. Můžeme být někoho schvál? Stačí jedna sestra? Haleluja. O, Pane, chválím tě, Ježíš. Řekni to Pánu. Sestro, řekni mu to. Řekni mu to, bratře. Není pozdě. Ďábel ti řekne, ale už je pozdě. Není pozdě. Dneska jsi v Božím domě a není pozdě. Někdo řekne, jo, pastore, ale mě už je 50, mě už je 60, 70, mě už je pozdě. Není pozdě. To, o co tě Pán okradl celý ty roky. Ďábel okradl. Bůh ti to chce dát. Bůh ti to chce dát. To, o co tě ďábel okradl. Není pozdě, sestro. Bratře, není pozdě.